Ahoj děti, probíráme stranu 25, je nadepsaná B14 a jdeme na čtvrté cvičení, ale tady není žádné místo na řešení, jak to udělám. A tady najednou je, hele, to musíme přečíst zadání, tak pojďme na to. Narýsuj do sešitu čáru přímou a lomenou a nakresli k ním čáru křivou. Takže záhada je objasněná do sešitu. Takže si vemte sešit na rýsování bez linek. Napište datum, máte, výborně. No a budeme postupně rýsovat čáru přímou, lomenou a nakreslíme i čáru křivou. Tak nejdříve si napíšeme, co budeme rýsovat a kreslit. Takže přímá čára. Tříma. Vy máte podložku. Že jo? Já to píšu jen tak od voka, Aby vám to nelítalo. A potom budeme ještě lomenou rysovat. Halo. me na -čára. Cara. čára. A ještě křivá čára. Takže kři Vá, křivá, čára. Tak, a teďka. Na přímou čáru potřebuju co? Pravítko. Vezmu si pravítko a narýsu přímou čáru. Klidně ta čára může být i takhle šikmo, jo? To se toho nebojte. Tak. Lomená čára, takže pozor, tu musíme nějakým způsobem lomit. Takže tady v tom místě ji napojíme a už tam bude lom. No, napojte ji možná trošku lépe. Tak, no a na křivou čáru nepotřebujeme žádné pravítko, tu pěkně uděláme od ruky. Jo? neměl by tam být žádný, tohle není křivá čára, tady je už lomená a taková divná, ne, takovou ne. Tak už víme, jak to máme dělat, bezvadný. Tak do sešitu, nahoře je to napsáno.